Tak kapra jsme zahlídli, vypadá, že je opět slušnej. Slušnej kapr. Kamarád se připravuje s podběrákem a uvidíme pěknou rybu. Mám štěstí. Kapr bojuje. Tak to jo, to bude tak 12. To možná víc, kamaráde. Tak připravujeme se na vylovení a měření. Ať mě nepoškodíme pak. Tak. Počkej, Honzo. Kapra potřebujeme zbavit háčku a budeme měřit a vážit. Nádherná ryba. Pozor, já jsem taky. To pak uděláme, teď vem foťák, uděláme pár fotek, pak ho zvážíme. Jen si to uží. On to nemá rád tady pod hlavou. Tak, teď se to povedlo. Krásná ryba. Zdravá a veliká. Tak kapra měříme. 92 cm. 12,5 kg. 92 cm. Tak jdeme opustit. Kapr, šupináč. Tak nastal okamžik, kdy budeme rybu, krásnou rybu pouštět. Zpět do svého živlu. Nádhera. Nádhera, můžeme. Krásný. Tak běž. Gratuluju. Děkujem. Tak běž. Připravujeme se na vylovení kapra. Podběrák připraven. Pomalu. Ještě má sílu. Nádhera. Nádhera bojuje. Oši tedy nádherné. Ten má 65 minimálně. Či vole.
koši, klid, klid, výdej. Ještě ne, teď je. Máme? Ne, nepovedl se. Kapr šupináč bojuje nádherně. Pěkná ryba. Nádherná. Máme. Kapr v síti, v podběráku. Tak budeme měřit. Krásný kapr. Zase bylo. To je jasný, ne, na česný. Už to běží, paráda. Tak ahoj.